Takže čau a zase reklama, promiňte. Máme tady Sims Free Play a jo, skončili jsme minule tady. Já začnu rovnou climb. Super. Tak, ježiši, co se ti stalo? Aha. Chápu. Já jsem tady dlouho nebyla. Obyč, ne. No, pardon. No spíš. Jo, super. Tak ale já tam rychle potřebuju. Jenom protože jsem dlouho nebyla, no. Tak pojď na záchod, pojď. Tak, no. Běž na záchod, běž, no. Už to? To je dobrý. Jak dá se sebou prdí. Nech. Co ty se nudíš, co? Obyč taky. Tak jdeme na záchod, no. No, co jsem teď času... Jo, aha, park asi, nebo práce. Bič. Tak a jako chlapi, jako já nemůžu, já tady jako někam prdím úplně. Je strašný. Budu muset taky převlít. Tak, teďko můžu udělat to, co chcete, pane bože. Tak. Jo, tady. Co to je? Bolt. Tak co? Seš? Jinak, kdo tohle video sleduje, běžte na Vojtu.cz nebo na Kačku a Niky. Dobrý youtubeři, dejte jim odběr, like, no, takový mý kámoši. A jo, nejenom taková to, a teďkon bych tě mohla převlíknout. Doporučuji tady ty dva youtubery. Tak, tebe nechám, protože jsi rebel, jako já. Jo, nic. Tak, co jim dáme? Co tohle? To by mohlo jít. Jo, necháme to. Co tady? Dáme tohle. A paty. Co mi tady líbily minule? Co tady? Nejsou špatný. Nechám tady ty. OK. Yes. A teď půjdeme převlíknout našeho John Activity Skill. Okay. Kdybychom si sem dali pokryky. Tak, už sem jdeš. Ježiši, zase? Tak, proč furt prděj? Záchod mají plnej. Jo, oni smrdějí, chápu. Tak dodějí papriky. A pak se postarám tamto sáka dalšího. Tak dělej. Já jsem myslel, že prdějí, no a oni ne, oni jsou špinaví. Spát se jí chce. Šťastná docela je, no. Tak co máš to už, no? Máš, jsem nedočkala. Jdeme koukat, jak pěkně sázíš. Hotovo. Jo, super. Tak. Super. A ty se běž okamžitě umýt. Mám tak trošku. A teď se přesuneme tam tomu. A to tady trošku ty domy trošku neopravený. Budeme muset spravit. Tak. Jo, ty taky. Pojď sem. No jo, pojď. Chci zamít. Jo, jde tam. A dám je vyspat. Jo, aha. Ne. Tak. Tak jo, ty půjde pěkně spát. Dáme si to na těch 800 co nejvíc. My jdeme ještě tam tomu. A po tady té hře bychom si ještě mohli zahrát toho Poua. Co je na to? No, to by mohlo být docela dobrý. Protože stejně až půjdou spát, nebudeme nic moc dělat. Tak.
Tak jo, já to stopnu. Jsem zpátky a máme tady Pouva. Protože tam to bylo fakt krátký a jinak jsme je dala spát, jak jste sami viděli. Tak se rovnou postaráme o Pouva. Proč by ne? Tak. Super. A já mu dám tady to. Super. OK. No a my si zahrajeme hry, i když to máme. A naši oblíbenou hru. Tady tu. Oh. Papej. Ať se to zrychlí. Baví mě to, když je to zrychlé. Obyč. Ne. Super. Seš krávu a nevidím, to je pak taky těžký. Se mi to zrychluje. Taky se vám někdy stane, když padá to jídlo a jste tak do toho zaujatí, že nevidíte ani třeba nějaké to CDčko nebo tu botu. To se mi stává hodněkrát, někdy kvůli tomu taky to nabourám. Mohlo by to zpomalit, já vím, že jsem to chtěla rychlejší, ale no, nevadí. Já stáhnu PewDiePie Tuber Simulator a možná, jestli si, a budu mu natáčet ty videa s tím, zkusím od začátku, jestli si na to vzpomenu. A teda nevím, nechci vám nic slibovat, jestli si na to vzpomenu, nebo jestli bude vhodný čas. A si pak ještě musím jít dělat úkoly. Super, ty to s ním schválně. 49, to je dobrý. A mohli bychom ho převlíknout, co vy na to, nebo něco koupit. No nic. No, na to nemáme. To šatický plín. Dude, clever so, květičkony. Čárněnický. Tak já si koupím ty. Jako fakt, na mě ten level. Co myslím ještě to? No tak dáme to, co tady máme. Modrou. A růžovou. Jo. No, tak nějak to jde. Plus, zkusíme mu koupit očička. A co to je? Bude vypadat divně, takový divný, ne? No nic. Tak já se s váma loučím a čau.